Ostré diskuze i nepříjemné dotazy. I tak vypadají rozhovory s českými politiky. Někdy se vyhýbají otázkám, jindy kamerám. Protože je ale Silvestr, zveme vás do sněmovních kuloárů a ukážeme vám, že jsou i chvíle, kterým se můžeme všichni zasmát. A uplatnit určitý princip pokud by se měly zvyšovat daně. A nezatížit tolik občanky cest... No, občanky. Děženky. To je na Silvestra. Ve společenské debatě a blbost. Pro vstup, pardon. Pro opravdu lidi s velmi například zvýšit. Omlouvám se. Je to dámská sestava. Přesně tak, že nám patří budoucnost. No tak ještě si dáme pohov tím pánem. Tak nechci říkat, že jsem to říkal, ale já jsem to říkal. Zajímavé je i to, jak to vypadá předtím nebo potom, co se politici živě připojí do vysílání. Jedna věta jenom. Na to, kdyby paní Dračková měla otázku navíc, tak mám ještě druhou větu. Ale když bude jedna věta, budu rád. A co to má do té druhé větě? Vlastně to samý, znáte mě. No, takže mi zase nic neřeknete, to samý, jenom to, co chcete. Ale jo. Tak to já vám nedaruju. Je to přes zbytečná informace. To je k ničemu, to se mě neptejte. Já řeknu dvě, tři věty. Máme husí hody, dala jsi si hus? Dejte si husu. Nebuďte nervózní, normálně se uvolněte. Já jsem nervózní, protože jsem měla strach, že nepřijdete. Já? Nepřijdete, to bych vám nikdy neudělal. Pohodně, uvolněte se. Jsem uvolněná úplně. Tady jsme dělali první koalici v Sokolovně. Nemluvte na mě. Chodil tady Sokolov, ten Sobotka. Mluvte, až budete tázán. Jo, ano, madam. Rozkaz. O tom, že zapnuté mikrofony jsou zrádné, se přesvědčil i premiér Petr Fiala nebo jeho ministři. 14:37. Ví to někdo? Asi jo, ale kdo? Nevím. Někdy, než přijdou nepříjemné otázky, je i celkem veselo. Ahoj, Zbyňku. Zbyňku. Jsi mě vykolejil. První politik, který mě někdy vykolejil. To tomu nevěřím. Může tak krásně lhát, ty ženy jsou refinované. To by jim šlo. Říká každému takhle, co? Jo, tak to se něco chce, ona mě vyslala. Ona může být jak gymnastka, může mít jako nohy takhle. Vidím to tak na čtyřikrát, že to budeme točit tady. Vydržíme. Vydržíme. I do not want to hide that... Citlivé otázky, které se týkají museli jsme řešit citlivé otázky, které se týkají Maďarska. Sabina Dračková, CNN Prima News.